Ježíš, je Ježíš, on už tady je. Akorát tady je. Akorát tady je. Utíkej. Utíkej, honem. Utíkej, běž se podívat. Dívej, Ježíši, dívej. Ježíš. Ježíši. Dívej se. On tady byl. On tady fakt byl. A ty jsi ho neviděl. Ježíši. Jde nám ten fotel. Ježíšmarja. To není pro mě, to je pro tatínka, tam je napsaný. Tak to dej tatínkovi. Tačko, mě to dostal od Ježíš. Děkuju. Tak, aby si prodáč. Ježíku, tam toho je, co je tvoje. Běž tam. To je pro mě. No. Ježíku, tak pojď a dávej si to tam. Tam si to dávej. Dívej, to je taky pro tebe. Ještě to nerozbaluj, ještě vydrž. Takový dvě auta. Dívej, tady máš další, vidíš? Jo, to dej tam. Počkej. Musíš to všechno dát? Toto není pro tebe, počkej. A co to je? Tady, to je pro tebe, dej si to taky tam. Ale, no. Silný, to malinku, ale. Dívej, tady další. A dávej to opatrně. Kriste, pane, ty máš dárku, ty jsi musel být hodnej. A dívej se, pro tam další. Jestli se ten Ježíšek nespletl. Ježíku, to tady mamince. Nespletl. Další. No dávej si to tam. Dej to mamce, toto. Ne, to, dej to celý. Mami, mě jsem dostala. Dobrej. Já jsem taky dostala od Ježíška. Aha. Ty jsi byla hodná? Byla. Jo? Jsi dal jsem ti něco do Lešu. Jsi ti dal jsem to? Ale to není pro mě. Jo? To je strejda Patrik, to je strejdovi. Ježíš, to jsou já. Ježíš, děkuju. Je to mamince. A to je taky pro tebe. Jirka, který? Asi ty. Já. Kateřina, jeda. Pro koho to je? Pro pa? Strejda. Pro strejdu. Ježíš, to jsou já. Ježíš, děkuju. Dívej, tady máš další. To je tvoje, schovej se do svou hromádku. A kolik toho mám? Děkuju. Soď. Co to Ježíšek, jo? Děkuji Ježíškovi. Ježíku, dívej. Ježíku. Tak my jste dostali od Ježíška. Počkej, on něco odnesl, co to je? Daneček ti to musí přečíst. Toto ne. A nečoruj ty dárky. A už je to k sobě. A dívej, Ježíku, toto je pro nás, pro všechny. A pro mě? No pro všechny, a i pro tebe. Kolik počkej, musíš se ještě podívat, na, tady máš další. Ta další dárek tam máš. Takové velké, veliká krabice, máš další. Ještě já? Ježišmarja. Já jsem musel být hodné. Ježíšku, děkuju. Mami, jak jsi byla, mamka, ty jsi byla ještě zbytej. Jo. A dívej, Ježíku. Ty brďo. To je velká krabica. Já to neunesu. Tak počet, ti to tam dám. Ty jsi tak silnej, Dane. Ty jsi tak úplně silnej. A dívej, tady další. No, a pojď a rovnou to a rovnou to roztrhej. Podívej se, co tam je. Tak. A opatrně, ale. Opatrně, ten papír bude Ježíšek potřebovat ještě příští rok. Ježíš, co to je? Co to je? Co to je? Taková velká pistola. Co to je? Pistol. A ty jsi chtěl pistol od Ježíška? Ty pistol. A náboje tam máš. Náboje? Už mi to. Ty jsi musel být hodně moc. Ty jsi byl, jak se tak na to dívám, tak ty jsi z nás byl nejhodnější. No. Uvidíme, co tady bude. Nemačkej na nic, protože víš, co tam je. Uvádím.
jsem taky něco dostal. Tady. Teďko.